Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi na úvod nejdříve poděkovat místní organizaci Pirátské strany v Kolíně i středočeské organizaci Pirátské strany za podporu mé kandidatury, které si nesmírně vážím. Tak já jsem jednak rád, že Cyril Koky i Karel Karika za nás kandidujou, jeden na Senát, druhý jako lídr celý krajský kandidátky. Pirátská strana ty kandidátky volí v primárních volbách. A to, abyste byl zvolen na té kandidáce i třeba na ten post toho lídra, což je post nejvyšší, prostě předpokládá, že se ty lidi znají, že tam funguje dlouhodobě ta spolupráce a ti lidé pak pro sebe hlasují, protože se znají z každodenní práce. A to je příklad jak Cyrila, tak Karla v kraji, kdy prostě ta dlouhodobá spolupráce přichází a lidé potom ty lidi prostě volí na ta vyšší místa. Protože fakticky neexistuje žádný blok pro to, aby kdokoliv mohl kandidovat na kterémkoliv postě, pouze to, že je tou členskou základnou zvolen a vlastně to je takové ocenění té jejich práce. A to, jestli je ten člověk Rom, nebo jestli je na té pozici člověk, který třeba není z většinové společnosti, pro mě to nehraje vůbec žádnou roli a ta práce se prostě počítá. Takže možná i ode mě by to byla výzva pro všechny, co chtějí s náma spolupracovat a je to pro Romy a nejenom organizace romské nebo zabývající se problematikou menšin v České republice, ale kdokoliv, tak skutečně tou společnou prací pak se z těch lidí můžou stávat ty aktivní politici a skutečně to aktivně ovlivňovat, protože vedle té občanské aktivity a iniciativy je to právě ta politika, která umožňuje měnit zákony a to nastavení společnosti a vlastně i tu otázku třeba akceptace jiných kultur či jiných menšin, prostě ta se posouvá z toho diskurzu těch lidí, kteří mohou mluvit do médií a těch je tam stále málo a my to rozhodně zlepšujeme. Krásný den. Jmenuji se Karel Karika, jsem zastupitelem města Ústí nad Labem, kde se angažuji v charitativních organizacích a v sociální práci se věnuji především těm nejchudším lidem. Sociální vyloučení nebo chudoba nebo exekuční pasti i podle dat, i podle empirických zkušeností rozhodně nejsou problémy nějaké menšiny. Téměř 40% lidí v České republice žije buď v chudobě, nebo je ohroženo, nebo je na hranici tohoto ohrožení, což je strašně velký číslo. Takže já si myslím, že sociální otázka a společnost je tak dobrá, jak se dokáže postarat o ty lidi, kteří třeba v danou chvíli, a může to potkat kohokoliv, nemají štěstí, ať je to nehoda, nemoc, ztráta zaměstnání a jsou to témata, které rezonujou, které jsou vlastní problémy vlastně celé české společnosti a proto v tom programu jsou a já jsem i rád a teď budu hovořit o Romech a politice i v Pirátské straně, kterou reprezentuje jak Cyril, tak Karel, že to přece není tak, že my s Romy řešíme problematiku Romů, ale s Romy řešíme problematiku té společnosti. A proto jsem rád, i když potkávám třeba mladí lidi z romské komunity, ať je to Brno, ať jsou to severní Čechy, takže už nenahlíží na tu politiku, na to vlastně způsob, jak jim pomoci romské menšině nebo nějaké specifické komunitě, ale dívají se na to jako pohled, jak pomoct té společnosti jako celku, což logicky potom zvedá tu kvalitu života všem, i třeba romské menšině, která objektivně v České republice je na tom v jistém směru hůře než ta většinová společnost.